Zdravíčko. Dneska se pokusím udělat díru do jak se tomu říká, bedrockového stropu v nedru. Chodil jsem tu teď po nedru, hledal jsem soul sand, abych si mohl pěstovat nedrvárty, bradavičník a nakonec jsem našel, až úplně nakonec, ale při kopání různých tunelů, abych se někam dostal dál, jsem se dostal až vlastně na strop, až pod bedrock, který je na stropě nedru. A napadlo mě, že si zkusím to, co jsem viděl různě jinde, udělat díru do toho bedrocku. A nejvíce mi pozdává postup, kterému se používají stromy, které prorostou skrz bedrock. Takže budu potřebovat enderperly a budu potřebovat dark oak wood, čili z tmavého dubu. A ten roste v Roofed Forest biomu, který si vzpomínám, že jsem viděl u Sonika u jeho hradu. Takže tady někde by to mělo být. Takže nejprve si zajdu pro získat sazeničky Dark Oak Woodu. Snad. Dark, jo, Roof Forest. Pozná se tak, že v něm rostou tady ty, to je Dark Oak. Jo, dub, který má tlustý kmen, 2x2. A dokonce hned, no tak výborně. Toho potřebuju na perly. A taky má, je tam tak tma, že tam jsou zlouní i přes den a rostou tam veliké houby. To jsou charakteristiky toho biomu dark oakového. Akorát teď, jak se dá dostat dolů, jestli vůbec nějak. Když skočím, tak se nebudu umět vrátit, budu muset rozkopat něco nebo si postavit možná. Má tu vymyšlený Sonic nějaký přístup před hrad ven? Tak asi budu muset skočit tady z té lávky. Někde. Že jo. No, tady hoří. Tam to je možná menší výška. Není to třeba žebřík někde? Příhodně není. Tady je. A nebo si tu udělám schody, které pak zruším, až se po nich vrátím zpět. Čímž mu sice asi zavedu příšeráky do hradu, nevím. Tak to udělám tak, aby ty schody nevedly až dolů. Dobrý. Tak. No a teď tu nechci dělat příliš, možná najdu vlastně nějaký vchod zvenčí. Nechci mu tu příliš kazit, tady je pavouk. Au. Design mu tu příliš nechci kazit, takže zajdu někam dál, tady bouchl creeper. A porazím tedy, mám diamantovou sekeru, kde je silk touch. Ale porazím tedy dark oak wood. Dark Oak, kecám. Dark Oak, tak. A získám Dark Oak Wood. Na jeden strom jsou potřeba 4 sazeničky, musí se zasadit do čtveřice vedle sebe. Jinak to nevyroste. Ty stromy jsou sice vysoké, ale naštěstí tím, že jsou 2x2, tak se do nich dají vysekat točité schody. Takže se obejdu bez nějakého pomocného dávání kostek pod sebe a jak člověk vyleze nahoru, tak už pak to těží z hora dolů. Listy rozbiješ vždycky něčím jiným než nářadím, protože třeba když to budu rozbíjet lopatou, tady v levém dolním rožku je její zbývající životnost. Je tam 777 a jak vidíte, rozbíjení listu ubírá. Ono to neubere po každé, protože tam je ta odolnost 3, nebo jak se tomu říká. Ale chce to tedy, proč si zbytečně ničit nástroje na něco, co jde rozbíjet čímkoliv snadno. Takže doporučuji loučí nebo rukou. No zatím mám 12 saplingů, víc už to tady Sonicovi plundrovat nebudu a z nich si vypěstuju u sebe stromy, ze kterých si ty saplingy ještě namnožím.
Tady ty schody zruším, protože už jsem teda našel zadní vchod, který je opravdu zadní, přesně vzadu hradu, vedle koňské ohrady. Nevím teda, kam vede, ale předpokládám, že tam už se nějak dostanu. Tady jsou nějaké dveře. Je, hele, tady jsme nebyli. Tak ještě tady máte, fíha, pěkně dřevěný, vykládaný sál, sklad, jasně. Kovadlina. Tady bude asi technické zázemí. Tady bude portál podle. Takže jsem celou dobu mohl tady po žebříku slézt a dostat se ven. Jo, jo. Dobře, příště. Tak jsem si zasadil ty sazeničky a je noc, takže vyrážím někam hledat endermeny a sbírat enderperly. Všem tady v tom nepřehledném terénu, to bych chtělo nějakou poušť, nějakou rovinku, kde bych viděl daleko. Protože takhle je dost malá šance, že na nějakého endermena trefím. Dokud nebudu mít dostatek těch perel. Perel mám 6, to asi nebude stačit. Radši bych jich měl takový stek, takže ještě aspoň 10. Takže já se podívám na dynamickou mapu a vyberu si vhodné místo, kam půjdu v noci na endermeny. No a jak se dívám, tak těch kostí mám opravdu hodně, takže si to půjdu urychlit, nebudu čekat. A půjdu ty stromy urychlit rovnou. Převedu si to na bone meal, 12 bone mealů třeba. Nevím, musím všechny, nebo stačí jeden? Jeden stačí. Haha, to je macek. Aha, zase se mi to stalo. Mám listy, které nemám nůžky, takže nechápu, jak jsem mohl získat. Aha, silk touch na sekyře. Tak se dají sbírat listy. No to zní dobře, protože nůžky mají malou výdrž. Nůžky vydrží jenom 200 nějakých, myslím, střihů. Když to se kýrá ještě s unbreakingem, ta má 1500, tudíž v podstatě 4500 použití. Takže to jo, to je dobré. Takže se blížím k obchoďáku a vypadá to, že to tam je všechno dost osvícené. Takže ještě je šance tady, že nějaký enderman. Na vodě ne, vodu oni neradí. A co ty, takhle z vršku, no? On bouchne, ne, dobrý. No, 3. Výborné. Ale endermana by to chtělo. Tam jsou další 3 zombíci, tak já půjdu zatím po nich, dokud se mi něco nezjeví. Co tady, aha. Je, čarotka. Výborně. Dala mi světlítový prášek po česky, nevím, co to je, ten, že jo, glowstone dust. Tam je taky něco, co jsem ještě asi neviděl, to je vesnice. My tu máme vesnici, jak se dívám. Co mi dala? Healing potion, cool. To znamená, že jsem jí trefil zrovna, když ho pila. No, ale... Aha, mají tam golema, tak jo, celá vesnice, to jsem netušil. Ale, černý, vysoký, trojnohý, nikde. Tak to, pokud tuhle noc nikoho netrefím, tak to pak zkusím prostě s těma perlama, co mám asi. Aby to mohlo stačit, myslím, že tak asi 3-4 by mohly stačit, já jich mám 6. Moc se nenafukuj. Stejně zhyneš. A co ty? Jo,
když se jde přímo proti ním, tak tři seky dobrým mečem oni nestihnou vybuchnout. Tak aspoň XPčka, už mám 31, zase bych si měl něco okouzlit, ale už nemám v podstatě co. Takže si vyrobím asi zase nějaký další, já nevím, krumpáč a do zásoby a hodím si na něj kouzlo. Už mám komplet brnění, je hele, dokonce mi dal železo. Komplet brnění, komplet prostě všechny, včetně sekírky. Takže a luku, všecko mám už nakouzlené. Díky postávání u XP farmy. Endermana, nahoďte mi Endermana. Pěkně vesničku někdo, aha, vesnička je rozšířená, dostavěná, jak se dívám. Tak můžu zkontrolovat, jestli to nepotřebujou s něčím helpnout. Co umíš? Za uhlí emerald. By šlo. Co umíš? Uhlí. Za flákotu emerald. Jo, mají těch golemů víc, takže jich tu bude aspoň 20, když vidím dva golemy. Za zlato emerald. Za vlnu emerald. Za ryby. Motiku. Za obilí, ten je dobrý, a knihovník by mohl být za papíry. Neutíkej, pojď obchodovat. Za knížky. Jo, jo, tady by se dalo něco vybiznisovat. Ale, vyda ho. Pojď, tu jsi, já tě vidím. Kde jsi? Ukaž se. Nebuď. Tak, to bylo tak všechno. Jeden Enderman, který vycouval z boje. Tak, zahájíme akci. Jsem v nedru, prokopal jsem se až pod strop, pod bedrock. Trošku jsem si to tu odhalil, jak to tu vlastně vypadá. Našel jsem si místo, kde je to jakoby nejtenčí ten bedrock, i když to asi není tak úplně podstatné. A sebou mám hlavně enderperly, sazeničky. Mám kosti na bone meal, abych si mohl vyrobit. Mám hlínu, ve které budu pěstovat ten strom. A pro jistotu, protože perlama bych se měl prohodit skrz ten strop, ale pak budu na stropě a nemám jak se dostat zpátky dolů, protože tam díra nevznikne v tom bedroku tou perlou, jenom ona mě dostane skrz, ale nijak ten bedrok nepoškodí. Takže sice budu nahoře na stropě bedroku, ale bez možnosti vrátit se dolů. A kdyby se mi to ze stromem nepodařilo udělat díru. Ten strom dělá díru jenom směrem dolů, takže se s tím strop nedá prorazit ze zdola, ale musí se zhora. Tak mám s sebou obsidian a zapalovač, abych si tam udělal portál a portnul se když tak zpátky někam do světa, abych měl nějakou cestu zpátky. Takže jdem to zkusit. Hážou se perly rychle po sobě, ideálně prý kolmo nad sebe, aby vlastně, protože hážou se tak rychle, co to jde, a tím pádem, když už to prorazím tou perlou, tak stejně jí hodím ještě pár dalších. Tak abych o ně zbytečně nepřišel, tak když házím kolmo nad sebe, tak oni mi vlastně zase spadnou zpátky do ruky a nebudou mě teleportovat, ale pozbírám je. Takže pojďme to zkusit. Jak to, že nejdou házet? Vůbec? Musí mít níž? Nebo už to je nějaká opravená chyba? Už to nejde? Zkusím to z větší dálky. Ha. Cože? Cože? Jak to? Fakt ne? Že by? Tak. Celé mé úsilí je zcela zbytečné. Jo. Aha. No, tak teď jsem si plýtval dvě.
počkám, až se doplní. Zůstal jsem někde uvnitř. Počkám, až se mi doplní život, zdraví. A mám poslední 4 perly. Zkusím je rychle vyházet všechny 4. Bohužel se mi nedařilo s Endermanama, žádné jsem nenašel. Našel jsem jednoho, do toho jsem dvakrát sekl a on utek a už jsem ho nenašel, zmizel. Takže mám prostě 6 Enderperel, co jsem tu nastřádal za celou dobu, co tu jsem, při náhodných setkáních s Endermany. Tak ještě jedno srdíčko a snad. Jo, nedosplní se, protože už nemám jídlo. Tak jdem. Ne. Tak a jsem bez perel. Tak jo, takže příště, tak jdu zhánět perly. Zlík. Najdeš cestu? Jo, najdeš. Ale z výšky jsem ve výhodě. Nech hlavu chci. Aha, takže zvolím jednodušší variantu. Já mám Wither Skeleton School. Takže můžu použít jednodušší verzi pro děravění bedroku. Takže teď bude druhý pokus, protože cestou zpátky odsud z neúspěšného pokusu jsem zabil Wither Skeletona a vypadla z něho lebka. A lebka by měla jít použít k prorážení bedroku, ale nejsem si jistý, jak je to směrem nahoru. Viděl jsem, jak se proráží dolů a do boku, ale ve směru nahoru nejsem si jistý. Myslím, že k tomu budu potřebovat schody. Takže uvidíme. Postavím si pod sebe, abych se dostal až nahoru. Tady jsem si právě vybral teda tu kostku, kde by to mohlo být už jenom poslední jedna kostka pod stropem. Tak a tuhle bych chtěl, nebo můžu tuhle, jak to udělám, prorazit.
Nejdřív si to možná zkusím udělat místo vůbec obecně pomocí tedy schodu a hlavy. Namířím to tady nahoru na schody a umístím hlavu a ono nic. Takže jak to uděláme? Když to namířím tady, taky nic. Aha, no. Takže takhle jednoduché to nebude. Zkusím to ještě s bednou. Bednu nemám a nevím, jestli nestačí stolek, ale zkusím teda bednu. Vyrobím si něco dřeva, ze dřeva bednu. Tak možná bude další neúspěšný pokus. Co nepotřebuju, lopatu teď nebudu potřebovat. Jdu to zkusit znova. Řekněme, že bych tady dal bednu. Namířil bych tam někde těsně. Ne, ono se musí namířit na bednu asi. Jenomže... to je blbost, takhle to neudělám. Jo. Teď mi zala bedna, no to jsem si teda nepomohl. Takže ještě jinak. Jak to udělám? Si to vyzkouším radši někde tady ještě níž. Takže ještě budu potřebovat dřevo, tak já si to převedu na celý stek. Platním tady to jedno a udělám si další bednu. Neudělám tak. A zkusím to tam, je to vysoko, zbytečně chaoticky. Co když bych to chtěl zkusit třeba tady. Tak, abych tam viděl se shiftem. Jo. Jo, to je ončo. Umístit hlavu na výko bedny. Jenomže já právě nahoře už na to výko nevidím. Takže ještě tu varianta schodů. Umístit hlavu. Ne. Takže jak se dostat přes tu poslední kostku, když nevidím na vršek bedny? Protože mám nad hlavou... Ne, to zase udělá tu kostku, takže ještě... Když se budu dívat tady na tu... To už jsem dělal, že jo, to mi zase... A jo. No jo, s bednou to umíme, ale, no takhle, jenomže tam právě nevidím. Takhle nad bednu to nedostanu, musím tam vidět, ale neuvidím tam, když nemůžu poskočit. Takhle to jasně, takhle to udělám, ale, cože, jo, ale to mi nepomůže. Takže jak se dostat vydrhlavou nahoru? Funguje to jenom na bedně? Asi ano, nevím. Ona je menší a má škvíry kolem sebe, do kterých se ta hlava dá dávat. Počkat, teď tu zmizelo? Nebo jsem o jedno vedle? Tady byl, ne? Nebo ještě raz? Tady, když to udělám. Jo, no to vlastně, jo, no to je, teď to zkusím. Tady jsem vlastně pod stropem a nikam nevidím. Dalo by se tam vyskočit a dostat i tam? Pochybuju. Aha, ještě se shiftem. No. To nepůjde. Jak se tam dostat?
Jo, takhle to funguje, no, ale... Takže jdu ještě googlit a YouTubeit. Tak, jsem zpět a našel jsem metodu. Půjde to, mělo by to jít. Stačí slab, čili půl blok dřevěný. A na něj se to dá dát směrem nahoru. Takže tady si znova vystavím. Myslím si, že teď už snad. Tak. Dám tady slab. Na něj hodím hlavu. A mám. Teď se k ní nedostanu. To jsem udělal moc vtipně. No dostanu, když tam dám, doufám, nějakou tu. Doufám, že ji to nevyhodí nahoru. Uf. Aha. Takže tady ještě. Tak jo, jo, už je tam vidět. Opět stejný problém. Mám hlavu, je to dobré. Takže ještě to zbývá udělat tady. A jak to udělám tady, když nemůžu nahoru? To znamená, budu muset nejdřív sejmout tohleto. Ale k tomuhle tomu se moc nedostanu. Takže budu muset postupně od spoda se tam prostě procvakat. Půjde, když tady dám bednu. Ale. Tak znova. Když tady dám bednu a vedle ní hlavu, tady do té škvíry, je tam vůbec škvíra? Není, protože já se tam zase nedostanu. Tak to bude chtít systematičtější postup. A dávat bacha, ať nepřijdu o tu hlavu právě tím, že na ní pak nedosáhnu. Ježíš, ještě kolikrát sletím. Takže tady použiju slabovou metodu. Tak. Ano. A tady tohle taky tak stejným způsobem. Položím hlavu. No a už se dostanu někam. Šup a jsem tady. Haha, rostou tady houby. Pěkně. No, tak jo, pecka. Jsem na bedroku. Teďka bych tu udělal, dá se to, no tu bednu si rozbiju, vezmu si ji, ještě bych to rozšířil, no, nevezmu si ji. Tak, aby se tu dalo rozumněji vylézt, i když to by stačilo, když tu dám žebřík, nebudu to hrotit, ještě si tu zase někde schaosím a ublížím. Takže tady dáme prostě takto a tady budou žebříky a nebudu vymýšlet speciality. Tak. A máme cestu na bedrock. A tady mám ty věci na prorážení bedrocku pomocí saplingu a ty si teď vezmu všechny zpátky a ještě si to můžem předvést, vylezu nahoru a ještě udělám díru teda zhora dolů. Kdyby se mi podařilo tou perlou, enderperlou prorazit tady nahoru, dostal bych se sem, tady by díra nebyla, bylo by to vlastně, že jo, celé souvislé, tak bych si tady dal 4 kousky hlíny,
Do nich bych nasadil 4 sazeničky Dark Oak saplingy a použil bych na ně bone meal, tedy kostní moučku. Tím vyroste strom. Tak. Ale to ještě nic není. Od stromu odsekám spodní kostky. Tak. Zasadím tam 4 další. A znovu na ně použiju oatmeal. Tak, strom vyroste a zůstanu uvnitř uvězněn v listech. Během jejich rozbíjení získám ještě další zase sazeničky případně. A když se teďka ono vyrostl, to je ten první strom, a díky tomu, že tam zavazel ten strom, tak ten druhý strom vyrostl pod ním v podstatě. Takže když si to tu odstraním, dělají se čistky, jak vidíte. Uděláme si kolem cestu. Tak. Takže tady vidět ten původní čtyřkostka té hlíny. A tady vyrostl nějaký, takže se podíváme, dřevo a hele. Hele. A jsme tam. A jsme skrz. Co tady? Taky to vyšlo? Ne, tady třeba zrovna ne. Aha, a to byla chyba, naštěstí mám kostky. Tady se to dá prokopnout, ale to mě nikam ještě nepustí, tam neprojdu, že jo? Ještě, že mám kostky, do takové díry skákat opatrně, aby člověk se pak mohl vrátit, protože díra vysoká 2 kostky v bedroku, z té se bez jiné kostky nebo žebříku nikdo nedostane. No, ale tady to úspěšně prolezlo, tady už se dá prosekat někam dolů. Nevím teď kam, kde se dostanu. Někde tu bude, tam má ten můj prostor. Snad. Ha. Tady, jo. Jsem tu. Tak. Jo, takže tady máme další případnou cestu nad bedrock. Už mám plný inventář, nemůžu sbírat ani ty kostky, se si to odložím. Ne, bednu si rozflákám a dám si ji nahoru a dám si tam právě ty stromové věci, abych si je mohl vzít sebou, někam vyrazit daleko a tam si udělat díru zase dolů zpátky skrz saplingy, moučku, kosti. A to by mělo být v zásadě a hlínu. Je k tomu potřeba. Když to nevyjde, tak se zase odsekají ty 4 spodní a zase se tam dají saplingy a zase se, jo, a dřív nebo později nějaký z těch jakoby kořenů proroste skrz. Z hora dolů už se to dá takhle stromem. Kolik je tam těch saplingů? 13, to je pěkné. 14. Tak, dobrý. Takže to by bylo pro dnešek vše. Mějte se.